já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Fendalou. Čus! Dneska tady máme opět oby od Iris, jinak tak ještě před začátkem je to jakoby jídlové oby. Něco si přineste k jídlu a baštěte u toho. Já tady tam teď žeru ty cornflakey. Venda žere, já tady mám bohužel jenom pití, takže jíst bohužel nemůžu, ale už teďka se mi to mega moc líbí, protože za první budu s odleskem červené a máme tady pánvičku s vajíčkama a se slaninou. Dneska jsme sice neměli takovou vlastní daní. Venda, vážně si furt oblíbil tohle protávání, už mě to s prominutím už začíná štvát. Ale tak já se potřebuji protáhnout před obíčky, abych to hezky odskákal, ne? No tak jedu, staň z té židle, zvedni tu svoji tlustou prdel a začni něco dělat. Dopředu a dozadu prej ne, no tak nic. Jinak skin je úplně skvělej, hlavně ten obličej. Ten mě nejvíc dostal, jako mě by celkem zajímalo, počkej, pojď sem. Mě by zajímalo, jak se ti Maki místo očí objevily salámy. Nevím, ale vypadají fakt moc dobře a vypadají fakt jak oči. Nebudem se tady nad tím rozplývat, protože jinak to pozadí to je... Nevím, zkuste mi napsat do komentářů, co je asi to pozadí, jo. Nebo jaký, jakou máte fantazii, s čemu byste to přirovnali. Na konci videjka vám řeknu taky, co mi to připomíná. A teď já můžu říct, co já. Ne, ty až na konci videjka. Jo, radši spadnou. A my tady očividně teda začínáme jakoby snídaní, takže pokud jste měli snídaní, tak to byste napravit. Teda pokud se nadkoukáte na ráno, pokud někdy až díl, tak se dejte nějakou tu sváču, že jak jsem říkala. A máme tady bagety, toustáky, cupcakey. Kuře ve tvaru Iris. Já to říkal, Maki, minule, že Iris se přetvořila v to kuře. Já to minule říkal! Jo, myslím si, že tam zrovna něco psala k tomu obíčku. Jinak se nás tady ptá, co jsme měli k snídani. Já použil nic, teda mám tady jenom kofolu a Venda měl cornflaky. No já se snažím je tady jíst, ale nemůžu. Popravdě chtěli jsme si dát něco k snídani, ale to si budeme zrovna tady nemáme nic k snídani. A Maki byla líná dojít k Číně jenom pro rohlíky. Jo. Nevím, já nerada takhle chodím ráno, takže radši si koupím více rohlíků, ať to mám aspoň dva dny. A když už, tak se těším na ten oběd. Takže tak jenom. Jinak vy mi můžete taky napsat do komentáře, co jste měli zrovna k snídaní, nebo zrovna co teda jíte. Ať si taky pochutím. To je párek v rohlíku. Kde? Tohleto vpravo? Dle mého no. To je taková ta houstička, nebo houstička, taková ta bagetka, jak máš třeba v jakýmkoliv krámu, že jo? Máš tam takhle ten párek a třeba na tom ještě trochu sýr třeba. Ježiš, no tak to bych si nikdy životě nedal, tak od toho začne utíkat. Ne, ale ono to je dobrý teda, já to moc taky nemusím, jo, ale ségra to strašně zbožňuje. Zajímavý je, že když tady máme teda tu snídaní, jak jsi říkala, tak jako já nevím, já bych si teda k snídaní nedal obří šunku. No, ale dáváš si šunku. Ale jo, ale ne takovýhle, no. No to jo, prostě. Ale než ti to nakraj, tak to vůbec takhle vypadá, jinak co tady všechno máme. Tady zase tousták, šunka, ty cupcakey, ne, že nevypadá jako skvěle, ale když jsou takhle v dálce, jak jsou v tom stínu, tak trochu vypadá, jak kdyby byly už... Jetý. trošku, ale věřím tomu, že to nebyl zrovna ten účel a že jsi to tak neviděla, ale trošku to tak vypadá. Jinak na zemi máme bombony. A jo, ježiš, já jsem s tou vůbec nevšimnul. Já přesně jsem si toho všimla až teďka, jinak máme tady moji oblíbenou část lidi, tohle jsem si mega oblíbila, jinak jo, máme tady ještě nějakou koblihu. Tuhle tu sladkou, třeba já jí moc nemusím, Venda to já ne, já když už tak, ne takhle, Venda jí donuty, já radši mám teda koblihu, ale ne, že bych byla fanoušek, že bych to jedla, protože nesnáším, totiž to je skvělý, ale nesnáším, jak to je prostě jenom na jedné straně ta marmeláda. Takže to prostě, chápete, radši si to nekoupím, protože jsem pak zklamaná z té marmelády. Tak která bude asi ta pravá, tak zkusíme prostřední, Vendo? Já zrovna žvejkám ty cornflaky. Musíš žrát při videu. Zrovna taky to. Jo, tak Maki tady teďko bude dlouho mluvit, tak se můžu najíst. Chápete to? Já ne. A cítím se teďka uraženě. Jinak druhá bageta je na tobě. Jo, jinak přečetla jsi, co tady říká Iris? Ne. Tak to je pěkně trapný, protože tady píše... Mám to historiku ze školky, kterou si můžete přečíst na dalším checkpointu, ok, já pak taky řeknu, ale to už jsem říkala v pár videí, tak historku ze školky. Já nevím, já jsem tu dal Maki. Jo, tak dobrý. Víš, jak jsem to udělal? No. Já jsem to jenom přeskočil. Jak jsi to mohl přeskočit?
No má jsem to jenom přeskočil, to má ze zhora. Nevím, jak jsem to prostě dal. Je to koukej, hele, seš tam? Hele, koukej se. No. Ježíš! Jo, skočil z toho, ano. To byla podle mě jenom nád. Koukej, hele, jsem nahoře, tak má takhle přeskočím a čus. Dobrý. Ne! Ale musí se podle mě trefit na tu správnou bagetu zrovna. No právě, jinak to nedám. Takže to byla pěkně velká náhoda, že jsem to dal, no. No a bych to viděl tu poslední? Uvidíme. Ne. Musíte padat tam, kde lezete, nesmíte už chodit potom po té desce? Takhle? Ne, je to prostřední! Jo. Takže máme tady historku celkem dlouhou, tak si jdem přečíst. Ve školce jsme měli zrovna svačinku, která byla rohlík s nutelou a horkou čokoládu. Třeba horkou čokoládu jsem měla ráda jenom na sákace z automatu, který byl tyvogo tak 100 let starý, jinak mi to nechutná. Tak jsme si teda dala sášek s rohlíkem, dala si ho na stolek a šla si pro horkou čokoládu. Jak jsem se vrátila, tak jsem zjistila, že mi nebo prostě ukradl moji svačinku. Ryb. Někdo měl asi větší hlad. Dobře. Někdo měl větší hlad, tak tísně dobře řekl Iris, ona to nepotřebuje, mám prostě větší hlad, chápeme se, nebudu to radši rozebírat, abych ještě někoho neurazila, ale hold, přišla si o svačinu a ryb, že si to pamatuješ, ale chápu, takovýhle trauma bych si taky pamatovala. Jo. Teda mně se to, myslím si, že se mi to nikdy nestalo, díky bohu možná. Nechci říkat, že se nezapočítal checkpoint, takže jestli umřeš, tak je možné, že se ti taky nezapočítá. Ok, to nevadí, já se budu snažit, abych neumřela. No, teď jsem zvědavej. Dobrý, jsem tu. Ty zmetku, počkej, kde? Tak možná. Že jsi až dám vzadu, cože? A mám to checkpoint. Kurňa, já to nedávám. Máš strašně hezký obličej. Já děkuju. Na tebe nečumím. Ale no tak! Já chápu, že bys si to přál, ale ne. Jinak neříkáte si to samý, co já, jakože Vendovi to dneska moc jako zase opět nejde? Ale mně přijde, že to je snad každý videjko, ty vogo. Ne. Pokud má nějaký problém s obličkem, buď se naštve, že mu to nejde, anebo že prostě je levej a fakt mu to nejde. Ne, to není pravda, ne, už jsem tady dál. Vidíš, jsem ještě napřed před tebou. Ježíš, vážně budem skákat po rohlíkách. Očividně. A řekla bych, že to bude celkem těžký. Já chci zrovna říct, jak se to má obskakovat, to jo. Dobrý, mám to. Ty zmetku! Jak ale? naše oblíbená klouzačka. Škoda, že není, že je tak krátká. A bacha, jdeme tady k sushi. Pro info, kdo má rád sushi, tak dobrou chuť. My s Vendou sushi nemáme rádi. Ano, my máme rádi, nebo já mám maximálně to, co v čem teďko stojím, a to je ramen. To ještě Maki musí taky ochutnat. Já to ochutnám. Tohle bych si dala, tohle bych si nedala, tímhle tím moc jíst neumím, sojovka, některý jsou dobrý. A tam samozřejmě checkpoint. Tady máme krásně pizzu. Pizzu zbožňujeme. Teďka na streamu jsem mluvila, že mám ráda olivy i ananas na pizze, takže mě neukomenujte. Tady máme pití, cupcake a hot dog, teledonut nepapám, hranolky a hambáč. Kdo řekla, teledonut nepapám? A tady máme dost nechutný sandwich. Celkem jako jo, no. Jinak dokonce už tady někdo dal 5 robuxů, už tam někdo je místo nás. Jak si to jako představujete? To není jakože fair. Takže chci kolik jsi tam dala? 15. Jo. Václave, nesr mě. Ale stej tam seš ty. Díky bohu. Já totiž vždycky ráda tady vidím svoji postavičku, chápeme se. Já doufám, že se vám to líbilo. Mě mega hodně. A sice teďka... nemilá zpráva, řeknu jí takhle do videjka. Teďka jsem tam asi další dobu od Iris nic nepřijde, ale to vůbec nevadí, já se budu těšit. Klidně, jestli to bude za měsíc, za dva, klidně se budu těšit. Tím 2 měsíce, protože za to bude stát. Venda se hezky zatancuje, musí schodit to, co teďka sežral, že jo, ty cornflakey. Ještě co jsi slibovala na začátku? A řeknu ano, pravda, řeknu, co mi tady tohleto připomíná, jo.
Má to být asi jako nebe, nebo prostě nevím. Já v tom vidím něco zmatlaného, řekněme si. Představte si nějakou červenou omáčku. Hustou. Já v tom vidím ten, jak se to jmenuje, ten sirup javorovej. A přesně, nalejte do toho něco hutného. Klidně, i kdybyste smíchali třeba Coca-Colu s něčím červeným, s tím sirupem, tak jak prostě něco jako je lávová lampa, tak něco v tom smyslu. Tak to mě připomíná to nebe. To pozadí. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus. A užívejte prázdniny a papejte.